Tak u nás v rodině gastronomicky neexperimentujeme, vždycky to je kapr s bramborovým salátem a rybí polévka, uh-huh. Takže žádné experimenty, klasika. Naprosto. Mamka vždycky dělá kapra, uh-huh. A máme takovou klasiku, je to buď v trojobalu nebo na paprice. My jsme měli buď to obalovanou klobásu, řízek, ale bramborový salát a zákusek potom. A co děláte za zákusky? Cukrový, normálně se dělá pohár většinou. Mm-hmm. Pak to tak, že spíš my už to máme jako vzpomínku. A ještě mi řekněte tu klobásu, to je bílá ta vinná klobása. Vinná klobása, aha. Ta se normálně zatočí do šneku a obalí se v trojobalu. Propíkne se to špejlí, mm-hmm. A bramborový salát k tomu klasický. Tak rozhodně neexperimentuju a přiznám se, že ani kapr není rozhodně oblíbený v naší kuchyni, takže zastávám bramborový salát, ano, ale řízek.